Čau a vítejte u dalšího videa a dneska to bude recenze na nové album od kapely Lordi, Screenwriters Guild. Ano, já vím, že se to říká Lordi, ale já budu říkat Lordi, ti Lordi od Lordů, protože prostě jsem tak zvyklý, takže budu říkat Lordi. Vím, že se to tak neříká, ale budu tak říkat. No, nová deska od Lordu vyšla v pátek, jmenuje se teda Screenwriters Guild a já jsem si tu desku nestihl do včerejška poslechnout, takže jsem si ji pustil včera, teda v neděli, a točím to v pondělí a video vychází v úterý. Nebudu to zdržovat, jdeme rovnou na to. Většina lidí by asi neřekla, že potom co... Počkejte, ježišmarja. Jsem si to tady nechal. Tady mám tohleto. A tady mám tohleto. Chtěl jsem jenom říct, že většina lidí asi po vydání sedmi alba Lord Diversity v roce 2021 novou desku nečekalo tak rychle a už vůbec ne po roce a půl, ale ona přišla, jmenuje se Screenwriters Guild, je to plnohodnotná deska, která má necelou hodinu, není úplně koncepční, ale přináší nám témata hororových filmů a myslím si, že není to úplně tak originální koncept, ale myslím si, že Lordi se toho zhostili úplně parádně. Takže jdeme rovnou na to. Jako první písnička na albu je Dead Again Jane, což mě hodně překvapilo, proč není jako první SCG. Typický intro od Lordu, který je snad skoro na každém albu. A počkej, doufám, že se teďka nestrapním a není to jenom na Lord Diversity. Počkej, to bych se jako hodně strapnil a to nechci. Tak, chybí mi jedno album z Lord Diversity, který mě tady chybí. To mám. Sakra, Humanimus mám. Jedno mi tady chybí. Divné. Ne, to je na všech albech od Lordů, ale mě zaráží, že mě tady chybí jedna deska, ale nemůžu si za boha vzpomenout, která to je. No mě chybí ten? Abusement. Ježišmarja, pojďte se, co jsem udělal. Jsem to takhle dal do toho. No, sakra, musím to spravit. A do toho budu povídat. No, to je jedno. Každopádně vydali teda začíná to songou Dead Again Jane, což je taková úvodní, tvrdá, pořádná pecička, která vás nabudí do toho alba. Můj osobní názor je, že první mělo být SCG, ale to je asi jenom můj osobní názor, ale na atmosféře alba to jako moc jako nezmění. Potom naběhne Unliving Picture Show, což už po SCG naběhne Unliving Picture Show, což už je teda věc, která vás totálně ponoří do toho alba a je to prostě pecka. By the way, Dead Again Jane vyšel v pátek videoklip k vydání alba. Ale vrátíme se zpátky, skončili jsme u Inhumanoid, což je taky super písnička, plná dobrých riffů, který mám fakt rád. Thing in the Cage, taky typická, prostě tohle album je typický album Lordi.
který jako v podstatě ani tolik nic nového se týče té hudební stránky nepřináší. Jsou to typičtí lordi. Prostě témata, no. Jsou prostě akorát se mění, ale po hudební stránce je to pořád stejný. Vampiro Funk Club, zajímavá písnička, mám ju rád, líbí se mi ten refrén, který je zajímavý. A je taková trošku jináčí od ostatních. A líbí se mi, líbí se mi. The Bride, to je strašně zajímavá písnička, balada. A to je poprvé, co slyším mistra Lordio zpívat jako normálně, ne chraplákem. Tohle to je strašně zajímavá věc, kde mistr Lordi zpívá normálním hlasem a ne chraplákem. Určitě je to strašně zajímavý. Líbí se mi to a je to zajímavý zpestření, je to krásná balada, emotivní a fakt se mně líbí. Lucifer Prime Evil, to je první single, který vyšel před vydáním tohle alba. Byla taková upoutávka a hnedka, na co lidi upozornil, bylo solo nového kytaristy Koneho. To jsem zapomněl říct, že do kapely přišel nový kytarista Kone, který nahradil předchozího. Ten předchozí kytarista, myslím si, že se jmenoval Ašok, nechci, ne, počkej, já nevím. Ašok byl v něčem jiným bez, tak podle mě se jmenoval Amen, nebo já nevím, nějak tak prostě, mě ty přezdívky nějak mě tady nesedí. Či nebude to tady třeba? Kurně, myslím, že by to tady mohlo být, ne? Nevím, prostě nahradil tam starého kytaristu, který byl teda jako spíš jak to říct, takový ten rytmický kytarista, a s příchodem Koneho se to změnilo a Kone je fakt soulový kytarista a toho si lidi hnedka všimli při vydání singlu Lucifer Prime Evil, kde předvedl solo a je to krásný zpestření. Zároveň je to taky první album Lordů vydaný pod novým vydavatelstvím. Je to Atomic Fire, se tam myslím jmenuje, to nový vydavatelství. Je to docela no name vydavatelství. Není jako úplně no name, ale od Lordů bych čekal, že přijde třeba Napalm Records nebo něčemu takovýmu, nebo Nuclear Blast, a ne k nějakému random prostě vydavatelství. Ale na hudbě to nic nemění a jako vlastně, když si to tak vezme, tak je to celkem aj jedno. Scarecrow, super věc, která je taková ve středním tempu, typická písnička od Lordu, typický refrén, prostě typická písnička od Lordu. Lycanthropical Island, taky prostě taková zajímavá písnička, ale přitom vlastně typická písnička Lordu, protože ten refrén a všechno, to, jak je ta písnička složená, tak ta písnička prostě působí tak, že od Lordu. In the Castle of Draculov, Drace o Olove, Draculov, asi, Draculov. To je písnička, kterou jeden recenzent, nevím, jak se to jmenovalo, nějaký internetové stránky, nazval zbytečnou. Mně to teda nepřijde, mně přijde právě, že krásně doplňuje ty ostatní písničky. Ano, samozřejmě je to trošku jiná, trošku něco jiného, ale myslím si, že vůbec není zbytečná, právě naopak hezky doplňuje to album a hezky na něj navazuje taková vložka. SCG Awards, což je vlastně takový mluvený slovo, jsou to prostě ceny, prostě předávání cen režisérům hororů. Je to taková minuta a půl, někdo napsal, že to je utrpení, mně přijde, že to jako dodává tomu albu tu atmosféru. A nevím, prostě mně přijde, že to je taková hezká atmosférická vložka, která na to album jako sedí. Takže předposlední Heaven Gents, což je
taková rychlejší písnička. Je to moje oblíbená písnička, líbí se mi refrén i solo, ale potom, co přijde potom? End credits. To teda klobouk dolů. To je taková emotivní a prostě srdcervoucí a prostě lordovská balada. Přirovnal bych ji třeba k baladě, vypadni kurva, k baladě do prdele, tak dělej, ne? No, jenže vám to vypadne všechno, no jasně, že. Přirovnal bych třeba k baladě Human Animals, která uzavírá tohle album z Lord Diversity, akorát mně přijde tahle prostě balada taková ještě víc epičtější a prostě začíná to s tím klavírkem hezky a pak se tam přidá celá kapela plus ještě mám pocit, že to zpívá ta jejich klávesačka, teď si nejsem jistý, ale dodává tam ty ženský vokály. Pak mi přijde, že to skončí tak trošku z ničeho nic, že to jakoby trošku jako prostě z ničeho nic luská je konec. Jako samozřejmě nějak to skončí, ale přijde mi to ten konec takovej jako dost zbrklej, že prostě to není tak jako, když ta písnička je epická, tak nejenom to takhle skončí a prostě i ten konec té samotné písničky není nějak epicky udělaný, pak jsou tam už jenom nějaký takový sound college. Ale jinak je to v pohodě. No, co tahle deska celkově, co na ní říkám? Rovnou říkám, nebudu tady čekat až nakonec. Rovnou říkám, že týhle z té desce dávám 9 z 10. Je to famózní, povedená deska. Možná je to tím, že ho nemám tolik naposlouchanou. Možná je to fakt tím, možná, kdybych si ho ještě víc naposlouchal, tak by dal klidně 10 z 10. Ale prostě něco úplně malilinko mi tam chybí. Ano, je to zajímavá deska, ale třeba potom, jak už nastoupí třeba to Scarecrow, třeba, tak mně přijde, že pak už je to takový jako, že se to docela opakuje, ty písničky. Slyšel jsem to jednou, kdybych si to víc naposlouchal, tak možná bych mluvil jinak, ale já chci tu recenzi vydat co nejdřív, abych to nevydával za měsíc, že jo. Každopádně prostě trošičku potom už to v tom středu upadne. The Bright nasadí tu laťku, ale potom to zase pomalu upadá, až na end credits se to zase vrátí do původní pole, kterou nasadila The Bright. Moje nejoblíbenější dva songy z alba. The Bright, End Credits. Tyhle ty dva songy, úplně moje nejoblíbenější songy z alba, z těch rychlejších asi Unliving Picture Show. No a tohle album je dobrý od Lordů. Myslím si, že na Lord Diversity, což je epický, famózní sedmý album, to nemá. Ale rozhodně to není vůbec špatné album, naopak to album je skvělý. Jen mi tam prostě chybí něco málo nepopsatelného a proto dávám 9 z 10. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak nezapomeňte tu dát like. Pokud jste třeba náhodou tohle z toho albumu od Lordu taky slyšeli, tak váš názor mě můžete napsat dolů do komentářů. Pokud ještě neodebíráte můj kanál, můžete dát odběr a zvoneček, ať vám neunikne žádné další video. A pokud znáte někoho, koho by třeba tohle z toho video mohlo zajímat a víte, že ho baví hudba, a nebo celkově můj kanál si myslíte, že by mohl někoho zaujmout, tak pošlete tohle video pomocí tlačítka sdílet, ať se dostanu co nejvíce lidem. Takže tak, já se s vámi rozloučím a u dalšího videa zase čau.